Zdravím všechny, tady Melfice, se tady, já vás vítám u třetí části z naší Let's Play série na hru Far Cry 3. Možná si říkáte, proč jsme v menu, už co, proč kurva nejsme v gameplay, bracho, pojď mi, já chci vidět příběh. Ne, budeme jako první, se podíváme na multiplayer, bracho, ty vole. Zkoušel jsem dávat rychlý zápas a vůbec nikoho to nenašlo, ale jsou tady luxusní seznamy, no, kde vidíme, kde jsou vlastně hráči, 0, 0, 0, 5, no, tady jsou hráči, bronzové, co, pojď mi. Výborná reakce, brankáře. Tak zkusíme zajebat nějaký ten luxusní gátýr play, víš co? Jestli se teda vůbec někdo najde? A já jsem si chtěl zahrát Team Deathmatch, víš co? Far Cry 3 multiplayery. Dobře, tak ne no. Jdeme radši na dějovou linku. Tam je hezky a bezpečno. Tomu říkám Songa, brachu. To je luxus. Ty vole, radši pojedem, vole, ať nechytnu copyright strike, jo, nahned, brachu. Tak, jak jsem slíbil v první části, tak si dáme luxusní minihry, budou stříhat outposty, nebudem chodit na ty, víš co, na ty výklenky, na ty vysílací věže, vole, brachu. Ale budem chodit i na ty minihry, teda aspoň na ty minihry, víš co, a hlavní příběh. Takže první z těch miniher nám tady nabízí poker, takže doporučuji od 18 let, protože je to gambling, že jo, samozřejmě. A já potřebuji luxusní money. No, a jsem línej prostě chodit tady po outpostech, víš co, tak jdeme na to. To je jasné, tak. Já nemám money, cvičná hra. Tak já přijdu asi jindy, dobré. Tak jsme si zahráli. Tak. Můžeme jít rovnou na misi. Co? Asi jo. Dobré. Tak musíme jít za Ninisem, pokecat, protože vás nás chce asi prý kuchnout nebo něco takovýho. Tak, Denisi, ty pardále, už jsem tady, vole, tyva, to je nádhera. Jsem tady dlouho nebyl, najednou je to tady nějaký přelidněný, ale vedlejšáky, nevím, jako, můžete mi napsat do komentáře, zda byste je chtěli, jinak se na něj asi vykáknem, luxusním stylem, furt to tady nikdo neotočil, brácho. U toho by někdo fakt měl být, a normálně to otáčet, já chci aspoň kousek pak, víš co, nebo něco takovýho, pojď mi, Denis. What's happened? Vas prepares to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now. My friends are in trouble too. What did the message say? They've been taken to somewhere called PC. Vas is gonna ransom them and then sell them anyway. Oh, this is good then. You have time. Jason, please, fight for us. The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vas. It'll be easier to kill. I'll do it. Ah. I knew we could count on you. The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle. Shut off the alarm first, okay? If it is triggered, they will secure the weapon shed. Steal the explosives, then destroy the weapons. You got that? Okay. No ale my jsme si neprobrali odměnu, brácho, jako už co, tak to nefunguje. A teď jakože můžu jít na ty minihry, jo, nebo... No, no, pecka. Tak co tu máš, brácho? Vrhací nože? Do prděle, my nemáme ty money, já zkusím něco prodat, borci, ať si trošku zahrajem. Tak, pojď mi, druhý pokus, já už mám money. Tak zkušený jo, tak jdeme rovno asi na zkušený, víš co, hrajem o všechno, pojď mi. Co? Ale... Dej mi šanci, ne, brachu. Přeskočit? Dobře, a teď jak to funguje, hodit nůž, jo. Co? Hej, mě to můžu napsat, ty dopadělé vole, tady hraje nože, ne? Ty vole, to je magoria, já ho neporazím. Do prdele. No a jsme v říti, jsme prohráli všechny money. Yes. Jako neříkám nic, jo, ale on byl kurva nepříčetný, on ti vůbec nedal šanci. Tam hodil jednu zapade, vole, pak už tam sázel ty killa, vole, jak nic. A ještě jak čumí, ne, no děkuju, vole, už nemám money. Pěcka. Tak jsme si zahráli a můžeme asi jít zase dál, vole. Tak borci, dáme tomu šanci. A když nenabouráme, jo, tak by to bylo super. Co tady vůbec je, hele, borci. Nazdár, to je ono. Nahned, brácho. Ale co mi vůbec připomnělo to zabíjení? Máme dovednosti, vůbec jsme se ještě nedali dovednostní bojiborci. A co je tohle? Naučit se dovednost. Časování granátů, tak jo? Smrt z výšky, proč ne? Ukaž mi to. Jo, těžký asasoně.
klidné míření, proč ne, dej mi. Tak, co máme u žraloka. A jeden slot navíc, výborně, už máme tři. Lepší na první pomoc a furt dokola slyšíš tu hudbu. Furt dokola, vole. 50% něco, ocelové tělo pecka, no už jsme na nule. Jeden mobí. Tak, když nebudeme používat brzdu, tak bychom tam měli luxusně zabočit. Jo, prdele. Zbouračky hlavně, víš co? Ne, to jsem jenom malinko ťuknu, ale to sklo se vyklepe, víš co, nebo se vymění, to je jedno. Tak, my jsme na místě, takže si myslím, že jsme to zvládli. Tak. Jsme na místě dění, jo. Dobře, dobře. Tak. Malinko se mi to gribe, nevím proč. Snad to přejde. Proč musíme jít sem, co tady je tak hezkýho? Máme tady už máme tři sloty zbraní, jo. Trošku jsem byl, víš co, na lovu. Že máme i luk. Co? Dobře. Tak. Ty vole, tady jich je ale tři prdele. Tak, dostaňte si na vyvýšen... No, a co teď jako máme dělat? Věříte poprosně zařízení, než je nepřátelé použijí. A proč by to používali, je to uděláme stealthu. No. Co? Dobrý, dobrý, dobrý. To ještě nestih, co? Ne, nikdo neví. Nikdo nic neví, brachu. Ty vole, já si myslel, že půjdeš dopředu, ale ti dobře. Zkusíme změnit stranu. A v klidu, v klidu. Zatím to jede dobrý. Bomby. Jak jsme vevnitř. Dobře, umístěte bombu a to hned nahned prostě to tady vypálíme už co. Do vzduchu. Ne, co se děje? Nikdo nic, jo? Hej, ale tady to bouchne za chvíli. Ohňostroj nahned. Na to se musíme juknout, víš co? Nice. Co? Najednou se všichni přijeli, jo? Nebo jak to funguje? Odletěl, vole. To nechceš zažít. Je ten frajer. Jo, oni jsou dva tady, jo? Ta brokovice je úžasná. Ty vole. Ne, rychle pryč. Rychle pryč, odsaď. Ne. Škoda. No, jdeme do prdele. A co teď jakože máme udělat? Asi zdrhnout. The radio said Voss was recording ransom videos of PC. PC? Pirate's Cove. But we call it Sunset Cove. That's one of the prisons. Got it. Remember, Jason, the strength you receive from the past will help you succeed. Naučí mě to i řídit, nebo něco takovýho. Já bych to jako potřeboval už co nějakou lekci řízení. No, nahned. Z čisté jasné se mi tady objevil outpost, víš co? A tak jsem si řekl, že ho tady vymlátíme, víš co? Proč ne? Jo? Nahned. Boj. Pojď mi. A trošku to udělám jako narychlo, víš co? A nebudem se toho vůbec bát. Máme tady STGčko místo AKčka. Tak, to tady vypadá. Vidíme kámen. Ne, já jsem nečekal ten damage. Co ti je? Ty vole, vy jste úplně blázni. Jdi dobře. No, zkusil jsem red dot místo protoždýho zásobníku. A moc mi jako nevyhovuje. Tak, to je celý, ne? Výborně. Tak, já si tady všechno sezbírám a pokročujeme dál. Jinak vám musím poděkovat za úžasnou podporu, nečekal bych, že to bude bavit tolik lidí, se bude koukat zase tak 30, jak stejně jako God of War, ale vidět podle komentářů, já se to fakt baví, i podle lajků, takže jako jsem jenom rád, borci, fakt že jo. Doufám, že vás to bude bavit až do konce série, no. Se uvidí. Tak, už jsme jako na místě, jo. Co zase je, ty vole, furt ti někdo volá. Co? Getting closer. How are you? Good. The doctor moved me to this cave under his house. It's safer since the pirates come to buy from him all the time. But get this,
I found something down here. You have to see it. Okay. I'll meet you there later. I'm getting bored. Hopefully with our friends. Great. Bye. Do prdele. Dobrý. Vypni to. Tak. Málem jsme se prozradili. Tak, to chce klid. Jako borci, nečekal bych, že se takhle rychle dostaneme do příběhu. Ty vole, to je v prdeli. Ta brokovnice je přehnaná, ty vole. Ale aim ten je ztracený, brácho. Jako tady, nemůžeš čekat jako nějaký luxusní pleje. No, nechápu, tohle byl, prej to byla rána do hlavy, víš co, jako docela bych se o tom i hádal, jo. Ale prej tady mají money, tak se hned vezmu. Pecka, máme na ten poker, někdy zajdem, víš co. No nebudu lhát, ale FPSkama to jede strašně na shit. To je úplný hovno tady to. Nevím, proč se mi to děje. Schválně jsem to dal i na medium grafiku a i tak mi to dělá, no. Musíme to tady trošku projít. A je ono. Tak, byli všichni, ne? Ještě tamhle týpek. Tak. To je, malinko to tady chytlo, víš co, nic hroznýho jako. Tak, give me money, pecka, tak a jde se dovnitř. Vyděračský videa, jo. Tam stejně skapou všichni, pojď mi. To jsem zrovna nechtěl, tak. Co je to tady, vole? Už jsem doma. Ty vole. Sebevražedná mise tady to. Tady mele, vole, nemůžu uvěřit, že jsi mě dostal. Prostě jsem střelil, vole. Jo, Líza je naše přítelkyně. Že si jdeme pro svoji divoláčku, víš jak. Pojď mi. Vole, výměny názorů. Co? Počkej. Dělej, přítelkyně, ne, co ti je, ti dobře, vole. Hlavně mít money, víš co? Nahned, pojď mi. Hej, kde seš ale, co? Zavedu tě k němu, no tak to mi ukáž. Ty vole, zase uvidíme osobně, brahu, úplně se na to těším, pojď mi. Get it.
family, who the fuck are we? There was a time where I'd do anything for my sister, and the first time I ever killed was for my sister. It was not enough for her. No, please. You see, the thing about our loved ones, right? Our fucking loved ones! They come and they blindside you every fucking time. So they say to me, they say, Voss, who the fuck is it going to be? Them or me? Me or them? like they fucking think that I need to make a fucking choice. By the way, this lighter really sucks. You know, so much for poetics. It's really too bad that Citra had to wake you up. Because now the only way to kill you is to erase you completely. Shh. It's okay. Don't worry. It's okay. Jason. I swear to God, man. It's truly beautiful. But you're willing to die for the one you love. Ale to je tak úžasný herec do píči. Nádhera, ty vole. Všechno se tady bortí, všichni chcípne, vole, ale stejně prostě, víš co, ten herec, to je prostě, uch, ty vole. Jason, dělej, vole, no to je jasné, už běžíme, dělej bomby. Pojď mi, Jelfe. 3 minuty máme, jo, ty vole, to jak jsi měl kurva pospíšit. Ho? No, to je smutný, jo. Tak. To je ono. Tady nahoru. Co je, kurva? Já už nechci znova uhořet. To už stačilo v minulý části, ne? Dobrý borec. Pojď. Musíš to přeběhnout. Já to vždycky ty vole, to prostě prožívám s tím Jasonem, vole. Pojď mi. Ty vole, ti už jdu. No, to je dobrý nápad, no. Nádhera, zase ty vole, jsme potkali vlastně, už se to tady všechno řítí, ty vole. No pecka! Sráči tupé! Jedem bomby! Tu ještě ta hudba do toho, ty vole, to je nářez. Počkej bráku, až se tady píchnu, o, jednu. A jedem. Co je kurva, to jsou moje dálnice! Já si řídím dopravu, ale pojď mi! Ježiš, já jsem se leknul kytky. Dobré.
Ne, oni šli jenom spinkat, víš co. Oh? To je pecka, ty vole. No řídí líp jak my, ty vole. To už je fakt něco jako smutný, no. Tady furt nabijím po jednom, ty vole. To jsou ty kotka, no, to už ti zůstane. Nabíjet po každém náboji. Jasně, vole. Pojď mi. Bude muset asi k ní, no. Ne, no tady skapem, dělej. Tak, to je ono. Ale jeď už! Dělej. Já jsem křivej, ty vole, borci. Tak, vyndej si ještě jednou tu kůl. Tak, to je ono. This. Do you know where the pirates took the others? They took Oliver to some place called the bunker. I'm not sure about Keith or Daisy. What about Riley? I don't know anything about Riley or Grant. Grant's dead. Oh, Jason. I'm so sorry. But I found Daisy. I'll find the others. But the big knuckle, huh? Oh boy. I'll take you there. Two. To mě to nemohlo hodit. No, to mě nemohlo hodit do toho caveu, ale tady já ti naučím zkratku, ale musíš prostě chodit kolem. Prostě to tady slideneš. No. Náhnit. Tak. A jsme doma. Vítej v místě dění. Lisa? Daisy. You made it. Oh. Daisy, I'm so sorry. Look, I'm done crying. But I found this boat. If we can repair it, we have our ticket off the island. Yeah, and straight to the bottom of the ocean. Says the boat expert. But I do need some help. There's a power head for the outboard motor. It's missing. Okay, I'll take a look around. Tak, ještě se ti podíváme, no. Když nemusíme nic dělat na té lodi, tak už co, nemám problém. No? A hned. Tak někdy tady by teda měl být ten jeskyní hlavu motoru, jo. A ruce jsou kde, nebo něco takového? Jak to funguje tady? A pecka. Tak. Tak už tam máme dvě slepice, budou udákat. Nějaký ty drby se třeba dozvíme, víš co? Něco odžíznou o minulosti, nebo něco takového třeba, víš co? No, nebylo by to špatný. Ale tam jsou takový ty pilule, co nám ukážou tu minulost. Že si určitě jednu slupnem. Ale tam bude asi copyright borci, takže nevím, jestli to má smysl. Protože to bude bez zvuku, že jo? Hey, you found it. And since you're carrying it, you can hook it up. Tell me again why you aren't doing this? I'm priming the ignition. Is that even a thing? Are you done yet? Almost. Got it. Yes. Great. We can take it from here. You might want to check on Lisa before you go.
Mě by fakt zajímalo, jak by ses odsaď dostal s tou lodí. Teď tamhle, to jsou kameny, to je vrak, všechno ty vole, jak se odsaď kurva dostanou. Ale tak okej, asi jo. Ale to asi poslal z ty okejů, víš co, nějak prostě v 80 lidech, víš co, to prostě táhnout z té jeskyně a pak to hodit dolů a doufat, že se nic ne... Aha, radši nic. No. I'm in Hollywood, and then I wake up here. I'm sorry. You missed your shoot. It's not your fault. I should have insisted we skip skydiving. The important thing is we're both safe. But you saved me. I'm here because of you. What we need now is an action plan. Okay. I find Riley and our other friends. You stay here and help Daisy with the boat. We nearly didn't make that escape. Lisa, I've got this. Don't worry. Be careful. To je jasné, to je moje třetí jméno. Co? Don't you have something to do? Teď jsem vstal, ty vole, ti dobře. Podívám se na tu pilulku teda. Už tam bude copyright, bohužel, borci, s tím nic neudělám. Uvidíme. Okay. Kupujeme drinky, pojďme. Fuck beer. What's the drink here in Bangkok? The Mai Tai. Forget it. Let's do Sambuca shots. 5, 6, 7. Girlfriend troubles? She told you? You know, Jason, Lisa is a keeper. I have shots! Now that, right there, is what I'm talking about. Let's have those shots, hey baby. Hang on, hang on. Watch it. Don't spill it. Take it. Cheers, baby. Okay, do what? Oh, shit. To my brother Riley for getting his pilot's license. Where the hell is that motherfucker? To my father's black card. To my black card. Tak to jsme měli, viděli jsme nějakou tu minulost, jak jsme si dávali panáky, pecka, dobré, svoji slečinku už máme doma, má se tady dobře, víš co, jde to vidět, pak ještě Daisy, ta je někde zase schovaná, takže já jsem spokojený, už máme 2 friendy z 5, nebo ze 6, z 5 myslím, zachráněný a v příští části se podíváme dál. Takže díkám všem za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, video, komentovat a pokud jste nedal, budete koučet zvažte. A do další části, zatím čus, borci.